Myslím si, že už hůř to video ani začít nemohlo. Opět jsme tady ve smutném formátu. Bohužel, děje se to, dít se to asi nejspíše bude a já bych nedokázal jít spát s tím, že bych se k tomu to nevyjádřil. Kdo nejste úplně v obraze, nepoznáváte tyto záběry, tak nejspíš nesledujete zprávy, na tom není nic špatného, ale bylo by dobré, kdybyste věděli, o co se jedná. Dne 2.10. ve večerních hodinách jeden šílenec napálil zhruba ve 150 km rychlosti do davu lidí, mezi nimiž byli samozřejmě mladí a zahynulo tam, vyhaslo prostě 5 mladých životů. A jednalo se o studenty vysokých škol, kteří už bohužel nenajdou své místo mezi blízkými a tuto tragickou událost nepřežili. Já vám nebudu říkat podrobnosti, já bych chtěl hlavně si vyjádřit k této situaci jako takové, že prostě mě to neskutečně mrzí, já jsem v ten den přijel domů úplně v pohodě, jo, samozřejmě kdo ví, tak víte, že řídím auto, že ten jezdím autem prostě. A jsem vždycky rád za každý den, kdy se můžu vrátit úplně v pohodě. A toto mi v pohodě nepřijde, protože ti lidé prostě za nic nemohli. A jenom kvůli nějakému s prominutím buzerantovi, který nalitý se do auta a jel, tak vlastně už nedojdou díky němu domů. Ještě se celá věc prošetřuje, ještě jeden člověk, jich je teda v nemocnici víc, ale jeden tam bojuje o život a je v kritickém stavu, v umělém spánku a zhodl jsem se i s taťkou na tom, že prostě tohle bude ostře sledované téma, takže by bylo fajn, kdybyste to věděli a sledovali, abyste věděli zhruba, co se děje, protože já když jsem to viděl, tu reportáž, tak mi bylo zlé. Normálně se mi začaly hlavou motat takové myšlenky, ale takové, které jsem prostě jako nechápal, jo. A začal jsem mít z toho strašně blbý pocit a čím víc jsem se vžíval do té situace, tím hůř to pro mě bylo, jako jo, takže samozřejmě teďka je to v šetření, chcou mu udělat nějaký trest tomu dotyčnému, já doufám, že to bude teda doživotí, jsem zastánce toho, aby to bylo doživotí, protože chci, aby ten člověk prostě trpěl. Teď ty rodiny prostě musí trpět, jo, kvůli úplné kravině a já nechápu jednu věc. Když už člověk pije, proč za ten volant sedá? Já to prostě nechápu. Bylo mi zle z toho, já prostě odmítám tady toto. Já jsem denně naštvaný za volantem jenom kvůli některým blbcům, kteří jako tam jezdí na těch silnicích a prostě je to tak. Ale toto je extrém. Jo, vemte si, že prostě dokonce tam mluvila jeden kamarád už dlouholetý od toho jednoho, který bohužel zemřel a ten chudák nemohl ani mluvit na kameru. Já se mu nedivím stát se do někomu z mých kamarádů, já lehnu okamžitě. Takže já prostě nemám slov. Jo, jako nevím, co se to děje, poslední dobou těchto případů nějak přibývá a nelíbí se mi to. Fakt se mi to nelíbí. A byl bych strašně rád, kdyby to dopadlo pro toho dotyčného, který za tohle může tím, že dostane doživotní trest. Myslím si, že je to úplně adekvátní vzhledem k této situaci. A tímto bych chtěl samozřejmě popřát upřímnou soustrast pozůstalým kamarádům, přátelům, blízkým, všem prostě, kteří měli s těma to osobama něco společného, protože také mě to zasáhlo, jsem úplně z jináčího státu, ve kterém se to nestalo a normálně mě to zarmoutilo. Zarmoutilo mě to a cítím zároveň žal a zároveň vztek vůči té osobě, která tohle zavinila. Takže budu rád, když tohle video budete sdílet, když se nějakým způsobem vyjádříte v komentářích k tomu celku, klidně tam pište i slovky, tím líp, jo. A schválně, co si myslíte, jaký je podle vás nejlepší trest pro tu danou osobu, co byste změnili v zákonech, jo, pro to, abyste vlastně předešli v budoucnosti podobným věcem. Já teda doufám, že nic podobného se nestane, ale víte, jak dneska je všechno možné. Jako já, když jsem fakt tu reportáž viděl, tak mi bylo zlé. Bylo mi zlé a strašně je mi to líto. Je mi líto, co se stalo, jo.
ale tak to je. Stalo se to už, je to nenávratné. A kdyby šel vrátit čas, tak asi víme, do kterého momentu bychom to vrátili. Bohužel, tuhletu schopnost nemá nikdo z nás. Já bych chtěl hlavně prostřednictvím tímhle tím videem vlastně i vám, kteří třeba máte už zkušenosti s alkoholem nebo s návykovými látkami, nedej bože, ale kdyby nesedíte za volant. Když už teda si užíváte, pijete, jo, třeba s přáteli v rámci oslavy nebo něčeho, nechoďte za volant. Protože díky vám se pak může stát podobná věc. Já osobně jsem zastánce toho, že alkohol by celkově neměl existovat. Ano, možná, že teď si říkáte, že what? Poslouchejte. Alkohol není úplně špatná věc, ano. Pokud byste si třeba každý den dávali ráno štamprličku jako na zdraví, tak to není pití alkoholu, to je prostě jenom... Jak když si berete třeba někteří ráno léky, jo. Takže teoreticky by nemělo ani vadit, kdybyste sedli za volant s tou jednou štamprlí, jo. Teoreticky. Nemělo by to být, ale kdyby, tak by se nic stát nemělo, ale borec... Měl 1,6 promile. On byl napitej. A ožeralý napálil do toho davu těch lidí, ještě napadal ty záchranáře, a ještě napadal i policisty a vyřvával tam, že kdo je. Já vám říkám, být na tom místě, tak mu řeknu, ano, vím, kdo seš. A takovou mu napálím, že už by se z toho nezvedl. Nicméně, to jsem odběhl trošku od tématu. Snažte se, pokud znáte i někoho, kdo rád se dává ožralý za volant, vymluvte mu to, snažte se mu to nějakým způsobem prostě vysvětlit, že to nedělá dobře, protože jednou nadejde den, kdy to nevyjde. A ten den už nevrátí nikdo zpátky, prostě až se to stane, tak se to stane. Každý z nás má určité přátele, každý z nás má určité blízké, o které nechce přijít. Přesně kvůli takovýmto dementům pak o ně přijdete úplně zbytečně. Úplně, ale úplně zbytečně. Já jsem měl hlavně potřebu se k tomuhle celému vyjádřit, protože jsem to ze sebe musel dostat, jo. To prostě jinak nešlo. Není to proto, aby za každou cenu musel vidět nějaké video na YouTube, prostě, že je zrovna středa, musí něco vidět, to ne. Ale zároveň to prostě jak na svinu hraje do tématu, abych se stejně k tomu dostal. I kdyby měli být 3-4 videa za den, tak tohle by stejně vyšlo tak či tak. Takže jenom ať to případně někdo neberete jako přiživení na této situaci. Ba naopak. Beru to jako šíření názoru toho, že alkohol nesmí za volant. Takže prosím, mějte tohleto na paměti a pokud možno, sdílejte tento názor i s dalšími lidmi. Neskutečně to pomůže a předejde podobným věcem. Dobrá tedy, to je asi všechno, co jsem chtěl k tomu říct. Já stejně z toho ještě budu 2 dny úplně vedle, nicméně znova opakuju, pokud máte něco na srdci, co byste chtěli napsat do komentářů, napište to. Nestýďte se za to, protože jedině tak, můžeme všem ukázat, že jsme toho názoru, aby ten dotyčný, který za to může, si odseděl do životí. To je jediná spravedlivá cesta. Mějte se opatrně a hlavně ve zdraví v dalším videu. Čus.
Thank you.